poklesk. Nastává chvíle, ke které dochází na každém křtu CDčka, a sice přes CDčka. My bychom rádi pozvali pana Michala Geru, aby nám to CDčko pokřtil. Michale, pojď se nám. Stano, pojď sem taky. Pojď sem, Stano, Sony, dělej, sem, onem. To je Sony Solar, u kterého se točila ta deska. Má studio, kde jsme tři dny bydleli. Dobrý večer, mě jsem pozval Filip, abych takzvaně pokřtil CDčko, který kluci udělali, výborný, krásně zahraný, kvalitní muzika, zajímavá, inspirující určitě pro mnoho lidí. A nejenom zahraná, ale i nahraná. A má to taky samozřejmě kouzelný poetický název. Jak jsi říkal, kroužící ptáci, se to dá přeložit, že? Myslel Filip Prej. A já předpokládám, že tedy bude mít tohle CDčko úspěch u posluchačů a samozřejmě, že se taky obrazí v prodeji a tudíž i v přílivu příznivců této hudby, této výborné skupiny Los Quemados. Ať se vám daří. Tak vidíte, my teď potřebujeme krátkou pauzu. Tak my to dopijeme a za 15 minut jsme zpátky na pódiu a budeme hrát ještě jeden set, takže zůstaňte. Kupte si nějaký pití, nebo CDčko, třeba, nebo pití a CDčko, a teď budou Vánoce, ne? Nebo jak budou nějaký svátky teď, tak třeba dárky, nebo ne? Za 15 minut jsme zpátky s další hudbou. Dobrou chuť.